Odreagování. Takže nakolik jste smáte, tak kočka a jakékoliv jiné zvíře za ten stres odbourá. To není pravda. Taková kočka se vám sice připlete do cesty. Nesouhlasím. Zalívá se kytky někdo. Kočka připlete do cesty. A potom můžete narazit a přerazit se. Kočka má 9 životů. A já myslím, že to zvládne. Ty prostě nejsou takový mazličci. Třeba tady jako kolega. No a když vám plaká miminko, tak co udělá taková kočka? Přijde, přitulí se, přivine se. A kočka zkrátka. Kočka zkrátka pobaví, rozveselí a celá rodina. Kočky a zařadili je do svého života, abyste je měli rádi, protože je to ideální společník. Kromě toho, že se zlepšíš ve svém projevu, tak poznáš i další super lidi, kteří na sobě stejně jako ty makají. Minutový řečník. To jsou kurzy, které jsou zábavné a interaktivní.